Takže zdarec lidi, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát na samém místě, jako jsme natáčeli kola a Mentoský challenge a teď budeme natáčet Sprite a 2 banány. Takže jde o to asi všichni znáte, prostě sežeru 2 banány a pak na X na to vypiju Sprite. Ještě je zadělané, jestli to vidíte, že to není moc otevřený, že to není vůbec otevřený tohle. Takže bublinky jsem z toho vůbec takhle nevymrdal. Takže to budu mít s bublinkama, tak jako tak. Takže jdeme na to. Já jdu na 1 banán. Zrychlení, já nevím, to asi nebude. Abyste viděli, že nějak nepodvádím, tak to budu žrát prostě normálně takhle pomalu. A myslím si, že může mít na to. Tamhle koš, tak já to pak vyhodím. Já to tady zatím jenom hodím to, abych tam nemusel, abyste mě viděli. Tak si to hodím takhle sem. A jo. No. Moc se na to necítím, ty vole. Já nevím, proč od baráku chodím takovou dálku. Když by se určitě našlo i lepší místo, ale prostě tady je takový dobrý. Tady je cyklostezka. Výhoda, že v zimě tady nikdo nejezdí, nebo na podzim teď už. Jo, mě zaskočilo. Tady do sebe láduju banány, ty vole. Patrik, tyhle, ten by sežral 10. To je můj bývalý spolužák ze základky. To je orangután a strašně mu chutnaly banány. Jeden banán za sebou, jo? Tady je voní šlupka. Jdem na další. Vy to moc nevidíte, jak to rozbaluju už asi, jo, ale... Do prdele, já ho zlomil. No tak já sežeru půlku a pak ještě ten zbylej. Že tam uslyšíte mlaskání, jak se omlouvám. Já říkám, pochutnám si na banánech a pak přijde to nejhorší. Sprite. Tady je další půlka, jo. Tady nic není už. To je jenom tenhle se mrtka a to vyhodím. Hlavně mě bolí nějak u srdce, jak kdybych měl infarkt, takže jako... Když tady kiksnu, jak už to neuvidíte, tohle video. Že jak vidíte, mám 2 banány za sebou. A teď jde Sprite. Pardon, jestli to nevypiju na X, na to nemusí být, ale zkusím to. Já bych si k tomu rád stoupnul, takže já budu takhle stát a pít. Mám půlku flašky vypitou, ale jako docela to jako ty vole reaguje ve mně. Docela to ty vole hejbe se ve mně. Ty vole, se si pobleju. Já vždycky jsem říkal, jak se z toho můžou poblejt lidi, ale ty... Viděl jsem právě kluka, který to dal v pohodě. Sticky Stick se jmenuje, nebo na YouTubeku. A ten to dal 2krát za sebou, vole, o pohodu. Oj, ty vole, to nedám. Mně prostě nejde se ani krknout, ty vole, já když si krku, jak se poblevu snad.
Byly jenom sliny, jo, to si nevšímejte. Ještě nebyly už zatím. Já nevím, já to nedám. Ty vole, lidi, to se fakt nedá, jako, protože je úplně jako cítím v krku, jak mám úplně jakovou hnusnou tu. Fuj, takový prostě hnusný. Já nevím, ty vole, jestli tohle ještě zvládnu dopít, ty vole. Ale zkusíme to. Ty vole. Teď mi vyletěl málem banán, ty vole. To byl zatím jenom Sprite. Jestli mě neslyšíte, tak to byl zatím jenom Sprite, protože on tady trochu fouká vítr, se obávám, abyste mě vůbec slyšeli. A nefoukej, kurva. No nic. Zkusím tady ještě tenhle trošek dopít a tenhle trošek dopít a oj vole, to je trošínek. Tady vyhodím ty šlupky. Challenge mám za sebou a už to znova dělat nebudu, ty vole. Fuj, je blbě. Fuj. Lidi, je to na vás, zkuste si tenhle challenge sami. Já jsem se tady těch 2 minuty modlil, abych se nepoblil a doufám, že se vám tato challenge líbila. Dejte určitě odběr, nějaký ten palec nahoru a docela by neuškodil ani nějaký ten odběr, teda no odběr, to už jsem říkal. Taky by neuškodil nějaký ten komentář a já se vám teda loučím. Já jsem se do toho ani netřekl. Se vám teda loučím a tak jsem říkal, odběr, nějaký ty komenty a určitě bude víc videí a další retardovaný challenge, takže nazdar!